úžasný. To jsem, jak to mohu uznat. Dneska s Kingmanem. Čau, tady Kingman a prostě... Jeho postava je v práci, prostě, chápete to? Protože můj je nezaměstnaný zatím. Ano, má holku tady tu Firefighter. No, protože tady tohle... A tady to je můj byt a na třetím panačkovi jsme se dohodli, že to bude prostě, že mu dáme no, nevím, že to bude. Jako, hej, no tak jo. Můj Viktor. Hej Viktore, pojď vařit. Se jmenuje Emily Watsonová. Emily Watson, takže on má takové české. Ty brďo, tady jsou hodně A kdybych věcí. si já vzal za ženu Miss Anglie. Něco takového. Takže upečeme si tohle. A já bych tady něco předělal. Tady tohle to židli. Jako, já jsem na to skoro vůbec nebyla. Tak když tvoje... Já za to můžu. Půjde tvůj do mého bytu tam vypěstovat něco? No jo, já bych ho tam asi poslala. No jo, já to tady udělám zahrádku. Kdybyste slyšeli to bouchání, Tak to je on. A jinak tady ještě mám puštěnou telku. Ne, no klidně to spíš. Jo, protože... A já si dám ty zahrádky krásně dopředu. Já si jich udělám víc, jo? Jednu. Já si udělám dvě, jo? Hej. Šéfe, já si udělám taky, jo? Já můžu. Netřískej. Tak. Volte Klimbyho toho majora. Kterého jsme ten 18 let. Jo, lidi. Třetí den bez nebe, Já to dobré, tak jako... Čau lidi. Já to stříhnu a zatím čus. Takže jsem tu zpět lidi. On tady živá do ucha. Vysvětlím jenom, o co jde v tomhle dílu Simpsons. No typický Kingman. Oni někam letí, prostě no, přesně. A před letištěm je... Lidi, já si dám sluchátka, aby jsem tu hru dobře slyšel. Před letištěm je prostě... A budou mě slyšet, ne? No, nevím. No a prostě Asi jo. před letištěm je napsané... A budu, hej lidi. Letiště, které bylo postaveno pro olympijské hry, které se u nás nikdy nekonaly. Ha. Takže... Lidi, já budu potřebovat úplně nové sluchátka. A co tam hádej o... Jo, teď jim vystřelili kufry, jo? Teď jim vybuchly Lidi, kufry. já budu Hádají se potřebovat... tam o pastu zubní, takže já nevím. Dej mi spadl míč do kontejneru. Já se to Tak lidi, jsem tu a... Co? Ty jsi to stopl? Ne. Lidi, takže jsem vám chtěl říct, že potřebuji nové sluchátka, protože mám úplně hrozné. Mě maličké strašně. Takže já si když tak potom koupím někdy a bude možná lepší i zvuk, no, ze hry. Ale to je podle mě mobilem. Víš, co se mi nejvíce líbí na Simpsons? Co? Tak. To mluvím teď s Kingmanem, lidi. Abyste se neptali, s kým tam mluvíš. Takovou. Já vím, ale myslím jako... Napište dolů do komentářů, který ze Simpsonů se vám nejvíce líbí. Já to když tak řeknu, kdyby to nešlo slyšet. Lidi, napište do komentářů, kde je vaše nejoblíbenější postava ze Simpsonů. Kingmana, řekni mi to a já to řeknu do videa.
Tak, že lidi, jsem tu zpět. A teď bude asi hrát Kingman, takže Já se vezmu ty sluchátka. budu muset dát tu holku pryč. Ale dostane, nebo jak dlouho tam ještě bude? 9 hodin, už jsem ti to říkal. Takže lidi A nedostane výplatu, že ne? dostane. Jo? Půjde ke mně domů, nebo Jo, k tobě. dostane? Nebo může jít ke mně? Protože teď Ten- byla ten moje kluk? u tebe. A ten kluk půjde tam. Počkej. Tady ona píská. Ne. Ty běž domů. Tak. Teď ty. Tak. No. Takže lidi, Kingman teď hraje a tak řekni tady do videa, který z těch Simpsonů je tvůj nejoblíbenější. Promiňte teďkom za takové divné střih, co jsem udělal, že jsem nevěděl, co se děje. Jsem nechtěl, aby mě teď někdo vyrušoval. Když jsem udělal ty střihy, tak jsem trošku díval, co to bylo, jo, takže jsem nevěděl, co to bylo za střihy divné. Ty brďo, milhouské baskolu. A je na počíku, dobře no. No, já mám úplně hrozný počítač, to jste mohli vidět z toho vlogu. Motovlogy, ne? Aha. Co? Jak ty hýbat s tou holkou, ona si tam sedla. Tak klikni někde jinde. No a tam jde ten kluk. No to tak to přepni. A jak se to... Dej mi, vidíš? Jo. Ta holka už se zvedla. Tak toho mého kluka ať vaří zas. Pošli. Tak něco uvaří. Může uvařit do mě doma, ne? Jo, ale hlídej čas, jo, abys to vlezlo do 15 minut. 8 minut. Dobrá, takže za chvíli lidi bude konec. A já hned teďka vlastně natočím druhý díl. Hned. Tento den. Buď sám, nebo ještě jak to bude. Nevím, jestli já si z toho udělám, ale jedno určitě. Jo, tady. A co doby se Lidi, já tady mám čínky, nedám poslední. tam můžu zasadit. Sadit? No tak klikneš. Jo. Ty jsi si dělal 3, jo? Zahrádky. Já si vyber. To z toho mojeho, to je ten můj kluk, nebo to děláš teď s tou svým? Jo. Tvůj? Dobré. V mojí. Jo, jo. Já tam normálně čínkou prostě posníš, co jsem ani nechtěla, já musím. Já jsem mu dal ty Já jsem mu dal mrkvičky na 5 minut. To nevadí, to je jedno. Aha, ta holka tam přišla. Má 30 sekund papriku. No. 9 minut. A za mrkvičky dostaneme 48 korun, takže... Já vím, že je hodně, no. Ty holku mě úplně bolí ruka teď druhou.
tady Přesně ještě z těch bedlí budu mít 100, jakože postihu ještě aj s těma bedlama. Normálně. To tady máme zároveň. Nevím. Nebudeme řešit. Co je to? To je ta hlavní stanice. Jo, za jak dlouho dostanu ty peníze. Jo. To je auto. Tak kouká se bude večer, že jo? Protože tady svítí lampy. Jo, no. Tak vysílám tam. Aha. To. 1500 pro... Jsme na tady toho youtubera, potřebujeme lidi. A kde máš tu Co? jednou místnost? Tu prázdnou. Tak to bude asi obýváno. No jako... Tak to bude jenom studio. Může mít právě tady aj obývák, chápeš s tím? A jo? Nebo, Ložnici a pokoj, no. Jakože tam bude ten čas. dívej, já to ukážu na svém. Jo, chci tady. Že tady mu uděláme takový malý jakoby byteček vedle toho jeho. Tady. Tady třeba. Nebo tady. No já jsem vždycky, nebo tady na tom prvním, když jsem to měl někdy, to jsem měl u taťky na tabletu lidi a to já jsem tam udělal prostě maličký domeček a do toho jsem snad z půlku toho baráku jsem tam naházel prostě, jakože do toho malého. A pak se to tam vlezlo a bylo to dobré, jakože tam bylo málo pohybu, ale fakt bylo to dobré, hezké to bylo. Tak mohl něco koupit. Elektronika. Jako já bych nekupoval, jestli chceme... No, tak my to teď ukončíme, lidi. Jo? Doufám, že jste byli. Doufám, že vás to bavilo. Tenhle díl. Ne, jestli dáte víc na 5 lajků, tak natočíme sérii. No, já bych už teďko z toho udělal sérii. Když jsme to tak rozjeli. Nebo dáme 3 lajky. 3 lajky. Tak mama i já. A víte co? Já vám řeknu. Odebírejte Matěj kostku. Jo. Je to dobrý youtuber. Oj, kamoš. Přesně tak. A jinak, lidi, chybí nám 1 odběr do 10. Bude velký speciál. Ale si... Sakra, kam jde? Můžeš mi říct, kam jde? Kam? Já jsem... Aha, já nepustil. Počkej, já vím, kam bychom jít. Ona to zase A když tady? Nebo bychom každému mohli dát ty mrkve a potom... Mě, jako, jestli dáte ten jeden... No počkej, čau, tady nemáš to, víš, to mám jenom já doma. Aha. Víš, takže tady vařit nebude. Ach jo. Tak ale ať se jde koukat na telku. Aspoň to ono. Watch news. A ta tvoje holka, aha, ona, to je tvoje holka. Tak dobré, můj kluk, která vysprchala. Přece jen to špinavá. Špína a nic jen špína. Lidi, Tak tam toho, ne. začus a uvidíme se u dalšího dílu. Hlavně Kingmana si zapamatujte, on sice nemá, ale jakože YouTube, ale já přemýšlím o tom, že jmenuji kanál na Kings a Kingman, jo. Přemýšlím nad tím, zatím čus. Rozhodněte se, napište mi, jestli to tak chcete nebo ne. Zatím čus.